soutěži na Slovensku. Za účasti zástupců Ministerstva průmyslu a obchodu dnes v Praze pokračovalo jednání mezi nejvyššími představiteli plzeňské a mladoboleslavské Škodovky o vlastnictví a případném využití firemní značky Škoda. Obě strany na svém jednání nedospěly k podstatnému závěru a proto budou rozhovory pokračovat i příští týden. Z prvních informací ovšem vyplývá, že požadovaná částka ve výši zhruba 12 miliard korun, což je uvažovaná cena loga, nebude s největší pravděpodobností ze strany mladoboleslavské Škodovky akceptována. Očekávání, podle níž po středečním prudkém pádu mělo ve čtvrtek dojít k ochlazení trhu a posílení rublu, se příliš nevyplnila. Kurs rublu při obchodování na moskevské mezibankovní devizové burze dále poklesl na 2833 rublů ze středečních 2808 rublů za dolar. Jak vyplývá z dnešní informace, dojde od pondělí 10. října ve střediscích... Chybějící nové akcie druhé vlny kuponové privatizace a tím i očekávané oživení zaznamenala pražská burza v minulých dnech díky zahájení pětidenního obchodování v týdnu zvýšení celkového objemu. Největší měrou se na tomto nárůstu většinou podílely akcie kotovaného trhu a v řadě případů i dluhopisy. Zatímco první zkušební týden, kdy se obchodovalo denně, dosáhl objemu něco přes 2 miliardy, minulý týden to bylo již o několik desítek milionů méně. Obdobný trend zaznamenává burza i v tomto týdnu. K nejúspěšnějším patří akcie České spořitelny, Elektro Pragy, Biocelu Paskov a Harvardského investičního fondu Růstového. Z dluhopisů se vedou zatím dobře obligace ČSOB 1, ČEZU 2, Živnobanky s 11,5% kuponem a Chemapolu 12,5%. Na rozdíl od objemu obchodů, které mají tendenci k růstu, ceny akcí postupně klesají. Zatímco před zahájením pravidelného pětidenního obchodování ceny stagnovaly až mírně rostly, po spuštění denodenního obchodování 19. září došlo k pozvolnému propadu kurzů. Tento pokles je pak patrný na vývoji jednotlivých indexů. Oficiální burzo... No a touto informací, která je předznamenání...